Dobrý den, přátelé. Je pondělí 26. dubna a je tu monitor, který než se vydá na cesty po mediálních vlnách uplynulých dní, si dovolí popřát vše nejlepších svátku těm, kteří nosí jméno Oto. Toto jméno má základ v germánském Oto s dvěma T a jedná se o zkrácenou formu jména Otokar, Otmar či Otfried a tak podobně. Vykládá se jako hojnost, bohatství nebo majetek. Ať se to nezdá, tak ženskou variantou je Odeta i Otílie. A připomenout se sluší to, že dnes je tomu 670 let od data, kdy druhý ukrajinský front rudé armády osvobodil Brno. A teď už vyplouváme. Přeji vám příjemný a ničím nerušený poslech následné necelé hodiny. Všimli jste si v mediálním prostoru zajímavého úkazu? No ano, náhle vymizel koronavirus. Koronavirus, který přebyli vrbětice jako ukázková kouřová clona. Dnes se tedy budeme poněkud méně producírovat v zahraničí, o to více se budeme brouzdat doma a to hlavní, to hlavní je asi zřejmé, že... Tak nejprve vyplujeme do zmíněného zahraničí a hned na začátek si dáme něco o potížích Velvyslanectví USA v Moskvě. A je to z doby ještě před vrběticemi. Rusko nechá Velvyslanectví USA bez elektrikářů a sekretářek. To uveřejnil zvědavec. Na americké diplomaty v Moskvě budou uplatněna stejná opatření. Která Sovětský svaz zavedl proti Spojeným státům v roce 1972 na vrcholu studené války. Omezení uvalená Ruskem jsou ve skutečnosti naprosto stejná jako omezení, která již zavedla Amerika vůči ruským diplomatům ve Spojených státech. Washington je však určitě bude považovat za nové zvýšení napětí v diplomatické válce s Moskou. Proč? Moskva rozhodla o odvetných opatřeních proti Spojeným státům po dalším sankčním balíčku z Washingtonu, který zahrnoval vyhoštění deseti ruských diplomatů. Nejprve bylo velvyslanci Johnu Sullivanovi doporučeno, aby opustil Moskvu do příchodu lepších časů. Vídeňská úmluva z roku 1961 ve skutečnosti nestanoví vyhoštění zahraničních velvyslanců – Velvyslanec může být prohlášen za personu non grata, což je zpravidla způsobeno jeho osobním jednáním a nikoli dvoustrannými vztahy mezi zeměmi. Ale nemůžete jej přímo vyhostit. Praxe se nicméně naznačuje, že je takové doporučení učiněno, je lepší odejít. Velvyslanec Saliven byl navíc o tom předem informován v rozhovoru s asistentem prezidenta Ruské federace Juriem Ušakovem. Konec konců existuje mnoho způsobů, jak učinit pobyt zahraničního diplomata, dokonce i velvyslance v hostitelské zemi, takovým, aby jednoduše nemohl plnit své povinnosti. Samotný fakt předvolání velvyslance na ministerstvo zahraničí není ničím výjimečným. Jedná se o běžný komunikační postup, jednu z forem diplomatické činnosti. Jde jen o to, že se toto gesto v poslední době spojuje s něčím nepřátelským, i když zpočátku tomu tak nebylo. Sullivan a ministerstvo zahraničí Spojených států obecně by však mělo pochopit, že pokud se situace v ruskoamerických stazích nadcházejících dnech pronikavě nezlepší, pak musí v každém případě z Moskvy odejít. Za druhé, z Ruska bude vyhoštěno 10 amerických diplomatů, což zrcadlově odáží zavedení nového amerického balíčku sankcí. Ani v tom není nic překvapivého. Za třetí, Moskva zavádí pro americké velvyslanectví a další zastupitelské úřady zákaz najímání zaměstnanců z řad občanů ruské federace a třetích zemí. Podle ministra Lavrova je to také zrcadlové opatření, Protože my takové praktiky nemáme. Samozřejmě, v uvozovkách my takové praktiky nemáme. Faktem je, že američané po celém světě široce využívají najímání místních obyvatel pro diplomatické úřady na technické pozice. Jako překladatele, zapisovatele, sekretářky, řidiče, kuchaře, zaměstnance call centra a podobně. Paradoxně jde o mimořádně palčivé opatření. Američané totiž nemají sklon učit se cizí jazyky a bez místních překladatelů a sekretářek nebudou moci překládat ani vytisknout jedinou tiskovou zprávu. Twitter jako hlavní komunikační způsob bude uzavřen a na něm závisí komunikace amerického velvyslanectví v Moskvě s vnějším světem. Nemluvě o možných problémech s elektrickým vedením, chemickým čištěním, úklidem místností a dopravou dětí do školy. Podobné opatření již na ně bylo aplikováno jednou v sovětských dobách, v roce 1972, a o dva měsíce později ministerstvo zahraničí Spojených států požádalo o mír. Zasáhne to samozřejmě ty ruské občany, kteří tam již pracují, budou muset odejít. Většinou jde o velmi specifickou část veřejnosti, která počítá se získáním zelené karty a později přesunem do Spojených států. Za čtvrté, zbývající americké nevládní organizace a nadace spojené s velvyslanectvím a doposud vyvíjející činnost budou bezpodmínečně uzavřeny. Sergej Lavrov neuváděl přesně, koho nebo co tím myslel, ale brzy se to dozvíme. Uvedl pouze, že mluvíme o organizacích přímo se vněšujících do vnitropolitického života Ruska. Za páté, Omezuje se praxe vysílání spolupracovníků americkým ministerstvem zahraničí do Ruska na krátkodobé služební cesty. Nově nevíce než devět lidí ročně na základě vzájemnosti. Dříve tato praxe znamenala příjezd amerických občanů do Moskvy s diplomatickou akreditací, nikoli však jako stálých spolupracovníků velvyslanectví, ale jako služebně cestujících. Ve skutečnosti šlo o nekontrolovaný nárůst počtu amerických občanů využívajících diplomatickou imunitu nad rámec stálých akreditovaných diplomatů. Navíc zejména tato kategorie služebně cestujících je nejvíce podezřelá. Ve stu případů ze sta tohoto druhu jsou tito dočasní analytici, IT specialisté a někdy dokonce i elektrikáři, spolupracovníci amerických tajných služeb. V posledních letech se jednalo o několik stovek takových amerických služebních cest ročně, což více než zdvojnásobilo diplomatické a další možnosti Spojených států v Rusku. Za šesté, Ruská federace jednostranně dočasně zastavuje memorandum o porozumění z roku 1992 o otevřené zemi. Podle tohoto memoranda musí zaměstnanci diplomatických úřadů od určitých pozic, poradce a níže, Informovat příslušné orgány hostitelské země o cestě do vzdálenosti větší než v okruhu 25 mil, což je asi 40 kilometrů od města pobytu. Podle Sergeja Lavrova americká strana tento požadavek často ignoruje. Minister byl obzvláště pobouřen nedávnou cestou zaměstnance kanceláře amerického vojenského ataše do středního Ruska. Od této chvíle budou všechny cesty amerických diplomatů mimo Moskvu posuzovány individuálně. Nuance zde spočívá v tom, že dříve se vyžadovalo oznámení nikoli povolení. Tedy stejný americký šp... zaměstnanec kanceláře vojenského ataše mohl jednoduše poslat fax na UPDK, že od toho a toho data jede na grilování poblíž ukrajinských hranic. A nikdo mu to nemohl zakázat. On prostě uvědomil. Ani to však američané nedělali. Teď se budou tyto žádanky posuzovat. Moskva rovněž oznámila, že šest vysokých amerických úředníků, a to velitel FBI, velitel Národní spravodajské služby, generální prokurátor, Velitel federálních věznic, ministr vnitra a jeho zástupce a bývalý zástupce národní bezpečnosti Bolton mají doživotní zákaz vstupu do Ruska. Všechna tato opatření naprosto odráží vztah k realitě a atmosféře, ve které ve Spojených státech už dlouho žijí diplomaté ruští. Jedná se jednoduše o vyrovnání postavení diplomatických úředníků v obou zemích. Vezměme si jen to stejné memorandum o otevřené zemi a omezeních cestování diplomatů po hostitelské zemi. Ruští diplomaté ve Washingtonu žijí v tomto režimu již několik let a dokonce vymysleli řadu důmyslných triků, jak se v případě potřeby vyhnout kontrole FBI. Ve skutečnosti americká strana jednoduše zakázala ruským diplomatům bez povolení opustit Washington a New York, a to už v období prvního zostření diplomatické války v letech 2016 až 18. Jiná věc je, že v očích Washingtonu to zcela jistě bude vypadat jako eskalace a zvýšení napětí. Ve Spojených státech se jakýkoliv pokus o suverénní reakci vnímá jako eskalace. Mezitím v Moskvě vážně zvažují možnost současného vyhoštění 150 amerických diplomatů, aby se vyrovnal vzájemný počet pracovníků diplomatických úřadů. Jde o to, že v důsledku vyhoštění a konzulární války v letech 2016 až 2018 má jak Ruská federace, tak Spojené státy v hostitelské zemi 450 akreditovaných spolupracovníků. Americká strana však přidala ke spolupracovníkům ruského velvyslanectví v Washingtonu ještě 150 zaměstnanců ruské delegace při OSN v New Yorku. A to automaticky snížilo počet ve velvyslanectví na 300 lidí. To znamená, že v diplomatických a dalších činnostech Spojených států v Rusku mají Spojené státy k dispozici o 150 lidí více. Delegace Ruské federace v OSN se nezabývá dvoustrannými vztahy se Spojenými státy a proto by do tohoto soupisu neměla být zahrnuta. Podobná výměna úderů může pokračovat do nekonečna a pokaždé zúží rozsah příležitostí k obnovení dialogu mezi zeměmi diplomatickou cestou. Stojí za připomenutí, že američané žijí ve svém vlastním světě, ve kterém je vše zbarveno velmi odlišnými barvami než ve zbytku vesmíru. Například ve vysílání CNN vystupují jako experti na diplomatickou krizi v posledních několika dnech novináři, kteří v 90. letech pracovali 4 až 5 let v Moskvě a americký mesianismus nikdo nezrušil. Je nemožné jim vysvětlit, že to všechno začali jako první a že je na čase přestat. Věří, že mají naprostou pravdu, jako každý presbytariánský kazatel věří v neustálé ďáblové machinace. A dialog kazatele s dňáblem je z definice nemožný. Kromě toho se v posledních letech radikálně změnila kvalita diplomatické retoriky. Neurčité odpovědi, fráze jako musím to konzultovat s vedením, a byla projednána celá řada otázek společného zájmu, ať už to znamená cokoliv, zmizeli v nenávratnu. Teď americká strana osekává základ pravdy, což prostě automaticky zvyšuje stupeň napětí diskuze, pokud se tak dá nazvat to, co v posledních dnech se děje. V každém případě diplomatická válka může přinést vážnější následky než jen výměnu agresivní rétoriky a konzulárních omezení. Kromě Ruské federace a Spojených států existují mnohem méně adekvátní účastníci celosvětového procesu, kteří pečlivě sledují, co se děje, a mohou si to brát osobně. Například Ukrajina. Situace je opravdu napjatá, a kdo ví, co je napadne. Konec konců, tihle žijí obdobně ve svém zvláštním světě, v mlhavém světě, kde například existuje ruská agrese a okupace Krymu. A pokud lze válku velvyslanectví a vyhošťování teoreticky zastavit odhodláním na základě vzájemnosti, tak zachování Kijeva se zaručit nelze. A teoreticky reakce Ukrajiny na diplomatické třenice mezi Ruskem a USA je schopna vyprovokovat daleko vážnější závar. Teď se na chvíli podíváme do Španělska. Na Brit Bar News americkém zpravodaji se objevilo a reformice Z otiskly článek: Pokrokoví španělští prokurátoři vyšetřují populisty za srovnávání výdajů na migranty s výdaji na penzisty. Španělská populistická strana Vox je vyšetřována za kampaňový plagát, který srovnává měsíční výdaje na nezletilého migranta. S měsíčními výdaji na španělské penzisty. Plakát, který byl vypuštěn před volbami konanými v Madridu 4. května, tvrdí: Migrantský nezletilec 4700 euro měsíčně, Tvoje babička 426 euro penze měsíčně. A ukazuje obrázek jak staré ženy, tak mladého muže s šátkem zakrytou tváří a v kapuci. Madridská prokuratura ve středu oznámila, že zahájí vyšetřování na základě podněcování k nenávisti poté, co dostala několik stížností na tyto plakáty, včetně stížnosti od socialistické vlády ministerského předsedy Pedro Sáncheze, to hlásí Le Figaro. Také UNICEF, Zachraňme děti a Charitas vydali společné prohlášení odsuzující tyto plakáty a konstatující, že jde o fake news a nenávisnou mluvu. Španělský vysílač RTVE tvrdil, že na plakátě prezentovaná čísla jsou falešná a zavádějící, jelikož nezletilým migrantům se nevydávají platby 4700 euro hotovosti, uváděl však, že ta čísla pochází ze studie ukazující, že takové jsou celkové náklady na nezletilé migranty, včetně jejich bydlení a dalších výdajů. Podobná čísla ukazují, že i ve Francii, kde roku 2019 nezletilí migranti stály francouzské daňové poplatníky kolem 2 miliard euro, což je na naše peníze zhruba 52 miliard korun ročně, kdy každý migrant stál francouzský stát kolem 50 tisíc eur ročně, čili kolem 4166 eur v průměru měsíčně. Španělská plakátová kampaň přichází jen týdny poté, kdy byl vůdce Vox Santiago Abascal během demonstrace v madridské oblasti Valekas napaden při pronášení projevu. Krajně levicoví extremisté napadli politiky Vox, Kameny a dalšími projektily, kdy při srážkách na této akci bylo zraněno nejméně 35 lidí, včetně 21 policistů. Abascal opětovně promlouval proti násilí tento týden poté, co byla napadena další demonstrace v Naval Carnero a vyzýval španělskou policii k ochraně členů a příznivců jeho strany. Dnes vyhodnotím, zda během zbytku kampaně budeme vyzývat své příznivce, aby nás proti té agresi chránili, když nebude intervenovat policie, aby naše lidi ochránila a ty útočníky zastavila, uvedl Abascal na Twitteru. Teď se na chvíli podíváme k sousedům do Německa na zelenou kandidátku na kancléřku. co nám řekne k německé zahraniční politice. Včerejší vlivný celoněmecký deník Frankfurter Allgemeine Zeitung přinesl rozhovor s kandidátkou společenství 90 zelených na německou kancléřku Anelénou Berbokovou, zabývající se zahraniční politikou. Chce od Německa tvrdší přístup k ruské agresi na Ukrajině a proti globálním ambicím Číny. Jak prohlásila spolupředsedkyně největší opoziční strany pět měsíců před německými spolkovými volbami. V rozhovoru pro nedělní Allgemeine Zeitung uvedla, že prioritou Německa by mělo být zvýšení tlaku na Rusko v souvislosti s jeho nedávnými manévry poblíž Ukrajiny. Dodala, že okamžité zajištění stability mezi Ukrajinou a Ruskem by mělo mít přednost před ambicemi Ukrajiny být součástí Evropské unie a NATO. Ke kontroverznímu ruskému plynovodu Nord Stream 2 přes Balcké moře do Německa uvedla, že musí být zrušena jeho politická podpora, která podle kritiků oslabí energetickou bezpečnost Evropy a Německa. Uvedla, že Německo potřebuje jasně řízenou zahraniční politiku s autoritářskými silami, která nevylučuje dialog, ale je tvrdá zároveň. 40 politička charakterizovala německé a evropské vztahy s Čínou jako konkurenci systémů, které staví autoritářské síly jako součást mocenské politiky popsala čínské ambiciozní projekty jako součást tvrdé mocenské politiky a zdůraznila, že liberální demokracie musí prosazovat své hodnoty. Dodala, že Čína je příliš velká na to, aby jednoduše přerušila vazby. Pokud jde o bezpečnostní problémy s čínskými technologiemi, uvedla, že podpoří omezení spolupráce v Evropě pokud by Peking požadoval od čínských dodavatelů, jako je Huawei, zneužít evropských údajů. Nemůžeme ignorovat zapojování produktů od těch výrobců do evropské infrastruktury. Upozornila, že pokud jde o situaci ujgurské etnické menšiny, Evropa musí zajistit, aby produkty nucené práce na její trh a do Německa nepřicházely. Co dodat? Chudinka. Jejíž zezelenavší mozek připravuje skutečně zářnou budoucnost. Na chvíli se vraťme do Ruska a podívejme se na stránky izvěstia RU. Na nich je článek: Vývojáři Sputniku V vyzývají Slovensko, aby zveřejnilo smlouvu se společností Pfizer a porovnalo obě vakcíny. Vývojáři ruské vakcíny proti koronavirům Sputnik V uvedli, že nejsou proti tomu, aby slovenské orgány zveřejnili smlouvu na tuto vakcínu. Zároveň zdůraznili, že v tomto případě měla země zveřejnit smlouvu na vakcínu Pfizer. Jak naplánovat očkování vakcínou proti COVID před odjezdem do země? Jak dlouho lékaři doporučují počkat po podání vakcíny a co dělat pro alergiky? Samozřejmě pro srovnání měla být zveřejněna smlouva o dodávce vakcíny Pfizer. Na základě skutečných údajů Maďarsko uvedlo, že Sputnik V fungoval lépe než Pfizer. Možná je smlouva na dodávku Sputniku V také lepší. Uvedl ve zprávě na Twitteru účet ruské vakcíny. Šéf ministerstva zdravotnictví Slovenska Vladimír Lengvarsky řekl, že země zveřejní text dohody o koupi sputníku V, i když s tím ruská strana nesouhlasí. Orgány země podle něj počkají několik dní, než se Rusko k situaci vyjádří. Použití ruské vakcíny na Slovensku způsobilo vládní rozkol v zemi. 1. března tedy bylo oznámeno, že Slovensko zaregistrovalo ruskou vakcínu proti koronavirům Sputnik V. Ve stejný den vyšlo najevo, že země pravděpodobně začne tuto ruskou vakcínu používat, aniž by čekala na registraci léku u Evropské agentury pro léčivé přípravky EMA. Použití vakcíny mělo v zemi začít v druhé polovině března. Dvě ze čtyř stran vládní koalice republiky se staví proti jejímu použití bez registrace v EMA. Jen pro připomenutí, 11. března rezignoval šéf tamního ministerstva zdravotnictví Marek Kejči, který vydal povolení k užívání této vakcíny. Dne 30. března rezignoval slovenský předseda vlády Igor Matovič, který již dříve oznámil, že je připraven vzdát se svého postu šéfa ministerstva financí ve vládě Eduarda Hegera. Toto rozhodnutí bylo učiněno za účelem vyřešení rozdílů v kabinetu ministrů, které vznikly z důvodu Matovičova postoje k ruské vakcíně proti koronavirům Sputnik V. 9. dubna vyjádřil tiskový tajemník prezidenta Ruské federace Dmitrij Peskov naději, že situace s vakcínou proti koronavirům Sputnik V na Slovensku nebude podkopávat postoje k ní v Evropské unii. Sputnik V se stal první vakcínou proti koronaviru v Rusku a ve světě. Vakcína byla vyvinuta specialisty z Gamalejová institutu. Byla zaregistrována 11. srpna 2020. 19. dubna vyšlo najevo, že účinnost vakcíny Sputnik V byla 97,6% podle výsledků studie údajů o 3,8 milionech očkovaných Rusů. Aktualizace účinnosti léku bude podle vývojářů zveřejněna v recenzovaném lékařském časopise v květnu 2021. A teď už půjdeme domů a na chvíli se zastavíme u Pirátů. Pirátská strana v rámci své pracovní skupiny přednesla návrhy řešení na zvýšení příjmu státního rozpočtu, který se nachází v tristním stavu i proto, že reflektuje přetrvávající dopady koronavirové pandemie. Chtějí totiž vyplácet základní příjem úplně všem. Mezi možnostmi, jak zlepšit stav veřejných financí, zmiňují například zdanění nemovitosti. U ní pracovní skupina, na rozdíl od ostatních zmíněných variant, nezmiňuje žádné negativní dopady. Jak na svém webu Piráti zdůrazňují, uvedené návrhy nejsou součástí jejich aktuálního volebního programu. Tak jo, volte piráty, už to z nich konečně leze. Buduje citovat. Jak na svém webu Piráti zdůrazňují, uvedené návrhy nejsou součástí jejich aktuálního volebního programu. Tak proč o tom mluví, kdy budou aktuální? Je to další Overtonovo okno? Zdanit vše a všem, kdo něco má. A pak to rozdat všem, co nemají nic, třeba proto, že to prochlastali. Ať žije anarchie, budou se mít všichni dobře. Ty nápady s ročním zdaněním nemovitostí jedním procentem z ceny jsou tedy opravdu výživné. Představte si rodinný domek za pouho pouhých pět melounů, což jak uznáte, v dnešní době není nic moc na nějaký luxus. Vždyť i byty v Praze jsou dnes dražší. No a to je nějakých 50 tisíc ročně. Což je bratru bez pár korun 4200 měsíčně. Skvělé, ne? Ty daně mají svou logiku. Nejen, že všem všechno seberou a pak rozdají, ale než se tak stoprocentně stane, musí mít také na financování tolik potřebných a nezbytných neziskovek. Další krok bude zákaz stavění rodinných domů, protože aby jeden domek zabíral plochu, tak to tedy ne. Myslím, že s tímhle už začali jejich soukmenovci v Hamburgu, nemýlím-li se. Ale kdo by rodinné domky při těch daních stavěl, že? Takže se připravte na to, že se budete s někým dělit i o postel. Ale jak je pak dělit? Budete ji sdílet, včetně blech a podobných rostomilých zvířátek. A nevím, proč kvůli té daní někteří tak vyšilují, vždyť odevzdat rodinný dům státu může přece každý bez jakýchkoliv problémů. A s chatami? S chatami je to tak nějak podobné. Chaty dnes vlastní většinou důchodci, a kromě vnoučat je to jediná jejich radost. Proč by ta důchodcovská přítěž moderní společnosti měla mít nějakou radost? Proč mají jezdit na chaty, když můžou v parku sypat ptáčkům? A ještě ušetří za benzín a i za tu daň. Teď jen udělat krátké daňové prázdniny těm majitelům nemovitostí, kteří ubytují uprchlíka, ale za předpokladu, že tu nemovitost sami opustí. A v dohledné době nepochybně začnou pracovat na tom, jak danit bezdomovce. Ti mají totiž domov všude na ulici. Je potřeba i těmhle konzumentům skvělých časů, které nastaly, napařit pořádné daně. Uliční daň, parkovou daň, nádražní daň, lesní daň, podmostní daň. Pokud budou polehávat pod chodníkem i daň za modrou zónu. Jen ať cálují, když dosáhli nových kapitalistických výdobytků. A pokud by někteří nad těmi daněmi a vůbec kroky, které chtějí piráti učinit, plakali, tak za nimi pošlou malou neurotickou olinku a ona je naučí, jak se správně pláče. Umí to líp než profesionální plačky na pohřbech. Jak jsem řekl na začátku, už to z nich leze. Ovšem, vylezlo to z nich nějak dřív, takže zítra všechno popřou. V tom mají praxi. Ale svůj vzor lidsky, intelektuálně, politicky a ekonomicky zdegenerované Spojené státy rozhodně nezapřou. Nevím, jestli by měl z nich lenin radost. Ten totiž hlásal společné vlastnictví výrobních prostředků a nikoli to, že lidé budou sdílet, jaký to krásný eufemismus prodělení se, že se budou dělit o postel, sáně nebo talíř. Takže vlastně dobře, že jeho sochy sundali. Na jeho místo teď můžou piráti, pohrobci vendy prvního flašky, dát jeho sošné sochy v nadživotní velikosti a na lavičce nebo snad na lahvičce. A tentokrát nejen za tři čtvrtě mega. A abych nezapomněl, podívejte se na hospodaření v Praze pod vedením těch levej Podívejte se, čeho za těch pár roků, co jsou v ní u moci, dosáhli. Zdržení vodného a stočného, zdržení elektřiny, zdržení svozu odpadků, zdvojnásobení daně z nemovitostí, zdržení nájmů v magistrátních bytech zrušení nebo zkrácení autobusových linek a prodloužení intervalu jednotlivých spojů. Ale abych nebyl jen negativní. Tihle výběrčí výpalného také budují a investují. Například nechali počmárat silnice cyklostezkami a dovolili kolečkářům v mnoha místech jezdit jednosměrkami v protisměru a to je v rámci bezpečnosti silničního provozu opravdu zábavné. No a pak dávají každý rok milion, neli víc, na pochod na prdelí Prahou. Proto na vás znovu apeluji. Volte piráty. Volte budoucnost lidstva. A doma zůstaneme. A Jan Campbell nám řekne, co nás čeká, respektive co na nás čeká. Tak se nechají zkráceně formulovat různé otázky, které dostávám i ve spojení s verbětickou pohádkou. Rozdíl mezi otázkami je pro člověka s obecným zájmem a vzdělaností malý nebo dokonce žádný. Jazykovému a profesionálnímu analytikovi rozdíl napoví více, než je našinec schopný si představit. Prosím nechápat toto konstatování jako urážku. O tu se snaží například společnost Grafika, zabývající se sběrem dat, mapováním online sítí a aktivit GRU. Tvrdí, že v České republice čelí dezinformačnímu tlaku souvisejícímu s výbuchem munice ve Vrběticích. Proč a komu to v sobotu sděluje, indikuje, že se jedná o společnost bez vlastního mozku, že vystupuje na poput zahraničního nebo vládního subjektu a má daleko k objektivnímu hodnocení faktů. Její dnešní, v tomto případě 24. dubna, sdělení na seznamu s pomocí autorů Jiřího Buríška a Petra Juna stojí za přečtení, protože sám příspěvek spojený s vrbětickou pohádkou, které nevěří němečtí, rakouští a jiní zpravodajci, a trojice Babiš, Hamáče, Kulhánek nabízejí bezpečnostním analytikům na západě a východě, severu a jihu, možnost průběžně hodnotit kvalitu současných politických reprezentantů České republiky, jejich úroveň vzdělání, myšlení a charakteru. V neposlední řadě nabízí možnost připravit si alternativní efektivní řešení pro konflikty v představitelné budoucnosti, která jsou na cestě. Na ní jedinou neznámou pro veřejnost je a zůstane i po oznámeném projevu prezidenta v neděli, kdy k nám příští konflikt dorazí, koho trefí jako první a koho zabije. Protože nemám zájem podílet se na lokální diskuzi různých gurů, firmních sociologů a politických geografů o vrbětické pohádce, zmiňuji se pouze o dnešním příspěvku v parlamentních listech Jana Schneidera, Stydím se, stát jako onuce. A rozhovoru generála Šándora naše služby mohly mluvit s Rusy. Zatímco kvalita textu Jana Schneidera mě nesklamala, slova pana generála ano. Vrbětická pohádka by neměla být vojákovi důvodem velice opatrně vážit každé slovo, vyšknout i ta, kterým sám nevěří a nemůže věřit jako profesionál, a tím zveřejňovat vědoucím důležité o svém charakteru. Co se týče mne a verbětické pohádky, obdržel jsem otázky od osobností se zahraniční zkušeností a od místních občanů. Z respektu k ním a následkům pohádky nabízím krátký pohled na ní z jiné strany. Je určen i k zamyšlení těch, kdo cítí potřebu pomoci tonoucí a nemocné zemi dostat se z obětí rašelinových bažin, lží, klamu a násilí a nastoupit dlouhou rekonvalescenci, pokud bude vůbec možná po podzimních volbách. Již povrchní jazyková, gestikulační a hlasová analýza páru babiš hamáček během veřejného křtu vrbětické pohádky dokazuje, že obsah jejich sdělení nebyl kongruentní, to jest souběžný a souladný, s jejich znalostmi věci a osobním charakterem. Zohledním-li k tomu vystoupení premiéra Babiše z 12. prosince 2014 týkající se vrbětického výbuchu, nabízejí se otázky spojené s patologiemi, léčbou a marností. Tu dokumentuje mimo jiné snaha posílit se nespecifickou podporou německé kancléřky v odcházení a poselstvím českého velvyslance u NATO pana Jakuba Landovského. Výborně načasovaná zvěst z Bruselu ohledně střetu zájmů ve spojení s dotacemi a společností Agrofert zvyšuje kontrast na cestě premiéra do důchodu. A Česká republika do představitelné budoucnosti, definované velkým rezetem. Chlouba ministra Hamáčka, jak byla vyhoštěním zničena hnízda GRU a SVR v České kotlině, že bude klid a suverenita České republiky bude posilovat, dovoluje tvrdit, že jako minister vnitra a kurátor bezpečnostních složek popírá výmysly to, co ví o tajných službách a jejich práci v rámci diplomatických vztahů a mimo ně. Proto předpokládám, že nejpozději po skončení první fáze hodnotové revoluce, který očekávám během příštích tří až pěti let, odjede do Aspenu, bude tam lyžovat a pracovat ve své původní profesi. Jeho působení v politice nové doby a opakování vyslání na odstřel nového ministra si jen těžko dovedu představit. Tentokrát to byl minister zahraničí Jakub Kulhánek, koho odstřelil. Jeho oficiální životopis na stránkách ministerstva zahraničních věcí Vystoupení v televizi po uvedení do funkce panem prezidentem, které charakterizuje ultimátum v americkém pojetí Ruské federace, indiguje, že nemá ponětí o historii, tradiční a lidové diplomacie. Je se mi, že by mohl být více efektivní v práci ve stínu než na veřejnosti a mohl se tak věnovat mimo jiné studiu čínské problematiky z profesních a politických důvodů. Nabízí se škola 100 myšlenkových směrů. Ta mimo jiné obsahuje školu diplomacie nebo školu vertikálních a horizontálních aliancí, zemědělství, synkretismus, školu vojenskou a jangism, což je forma etického egoismu založená na jangzu. Ale i takzvaná škola menších rozhovorů. Posledně jmenovaná škola byla zvláštní tím, že sbírala, diskutovala a hodnotila myšlenky a ideje lidí z ulice, neznámých a obyčejných lidí. Obsahy a jejich hodnocení byly přednášeny vůdcům. V tomto směru má pan Kulhánek možnost být inovátorem v české kotlině. Současně má ale také co dohánět, chceli si uchovat šance na kariéru u svých školitelů v USA, a kapitalizovat znalosti a zkušenosti v nové době, kterou již dnes spolu definují Ruská federace a Čína. Ve spustošené české kotlině nebude mít překvalifikovaný pán Kulhánek štěstí. Žádný ruský, čínský a jiný ministr z eurazijského a azijského prostředí nebude po jeho nedávném vystoupení s ultimátem vážně jedna s člověkem na jedno použití, bez humoru a empatie, a současně zdůrazňujícím na webu Ministerstva zahraničních věcí, že má bezpečnostní prověrku na přísně tajné. Zmiňuji se ve spojení s panem ministrem Kulhánkem o éře kulturní a intelektuální expanze v Číně ze čtyř důvodů. Za prvé, éru charakterizoval chaos a krvavé bitvy a přesto se i dnes označuje za zlatou dobu čínské filozofie. Doba od roku 475 před naším letopočtem až do roku 211 před naším letopočtem, to je období válčících států, ve kterém se království měst státu starověkého čínského jara a podzimu spojila do větších území, je charakterizována pokroky ve vojenské technologii a vzdělání, mimo jiné díky vlivu konfuciánských filozofů. V té době v Číně byl možný vývoj všech možných myšlenek a ideí a jejich volná diskuze. Tento fenomén se v angličtině nazývá souboj stovek myšlenkových směrů. V současné České republice je pro mě nepředstavitelný. Za druhé, myšlenky a ideje této éry zásadně ovlivnily a ovlivňují i dnes životní styl, hodnoty a sociální vědomí nejen v Číně, ale i ve státech východní Asie a diaspory všude ve světě. I to je pro mě v současné České republice s její bohatou minulostí nepředstavitelné. Za třetí, intelektuální úroveň společnosti zmíněné éry charakterizovali potulní učenci. Ti byli angažováni různými vůdci jako poradci ve věcích vlády, války a diplomacie. Současní vůdci angažují trafikanty a rychlokvašky moderního vůmlu a jednostranné specialisty. Za čtvrté. Dynastie Queen, která ukončila zlatou dobu čínské filozofie, nabízí poučení všem, kteří chtějí nebo musí mít co dělat s Čínskou lidovou republikou na poli politickém, obchodním a diplomatickém. Sjednocení číny prvním císařem absolutním monarchou Qin Zhi Huang, také Ših Huangti, doktrína Hanem Feima. To je rok 233 před naším letopočtem. Zabezpečující, že moc státu a jeho monarchových zájmů má zásadní význam. A politika v tomto duchu, která vedla k zatížení státní pokladny a v konečném důsledku k ukončení dynastie Kvin, jsou velmi poučné. Kvinská říše bývá také popisována jako policejní stát s vládou, která má absolutní moc. Soukromé zbraně byly zabaveny. Šlechtici byli převezeni do hlavního města. Dynastie Kvin ale také vyvolala nové myšlenky a vynálezy umožnila standardizovat váhy, měřítka, mince, bronzovou kulatou minci se čtvercovým otvorem v šířce středového písmena a vůle vozu. Psaní bylo standardizováno tak, aby umožňovalo byrokratům v celé zemi číst dokumenty. Dnes se o to stará zjednodušená angličtina a Eurospeak, dovolující číst dokumenty, nerozumět jejich obsahu, za to ale umožňující tvořit iluze známé pod názvem Fechnerovy barvy nebo iluze, které umožňoval v éře Queen vynalezený zétrop, jeden z předchůdců kinematografu. Zmiňuji se o Číně, protože její diplomaté a politici se zcela nepochybně poučí z vystoupení a konání současných českých ministrů a politiků ve funkci slouhů Spojených států a instrumentu kognitivního kapitalismu, protože nevylučuji, že konfrontace s Ruskou federací bude trvat delší dobu a bude doprovázena konfrontací s Čínou. Ta vedená komunistickou stranou, která bude zanedlouho oslavovat 100 let od založení, bude jednat z objektivních důvodů zcela jinak než Ruská federace dnes. Jinými slovy, dojde k přímé konfrontaci České republiky a Číny, Dovoluji si představit, že reakce vlády Čínské lidové republiky bude mnohem tvrdší než Rusů, evropské státy si budou muset rychle osvěžit znalosti a význam historické paměti a politické loutky bude odstraňovat ze scény loutkovodič a ne volič. Jestliže již dnes nedostala Česká republika jednotnou pomoc od Evropské unie, kterou Ruská federace nepovažuje za suverénní subjekt v jednání, je zcela vyloučeno si vytvořit naději, že tomu bude jinak v konfliktu s Čínou. Papírové podpory z NATO kanceláří a výpovědi diplomatů ze států trpaslíků nikoho v Kremlu a Pekingu dnes nezajímají ani co se týče sběru dat a informací legální i nelegální formou. Pokračování v demonizaci Ruska nemůže být zájmu České republiky v žádném případě. Hospodářské sankce proti České republice nebudou oficiálně vyhlášené. Mohou se ale s pravděpodobností hraničící s jistotou projevit v neoficiálních. Například, německým a jiným společnostem obchodujícím s Ruskou federací bude sděleno, že jejich produkty a dodávky nesmí obsahovat nic z českých společností. V takovém případě české firmy buď zavřou brány, nebo budou za hubičku odkoupeny cizinci a čeští občané budou moci pracovat za 17 až 18 tisíc českých korun měsíčně ve dvou směnách, jako v českém pohraničí a chlumeckém kraji v roce 2021. Zvýšená cena energie se také nemusí projevovat po celé EU. Může klidně postihnout státy trpaslíky, které se odstnou na připravované černé listině Kremlu. Pánové Babiš, Bartoš and Company ztratí takto poslední málo kvádnutí, co lze ještě nazvat české. Protože konflikt České republiky s Ruskou federací a potažmo s Čínou je evidentně součástí velkého konfliktu s Evropskou unii, se Západem jako celkem, včetně USA, a technologie konfliktu je jasná. Česká republika se nepochybně stává součástí osy zla i v kontextu velkého resetu bez suverenity, národního zájmu a respektu. Nabízí se proto všem adeptům na funkce v povolební vládě zdokonalovat se nejen v angličtině, ale i ve znalostech čínštiny a němčiny a přečíst si Das wahre Buch vom Siedlichen Blütenland v překladu Skutečná kniha z Jižní květinové země. 12. kapitolu Nebe a země, verš 11, čínského filozofa, a spisovatele Zhuangzi, který žil v letech asi 365 před naším letopočtem, až 290 let před naším letopočtem. A jdeme dál. Nevím, kde všude se objevil komentář Štěpána Kotrby, ale tenhle je z Pokecu 24 a týká se samozřejmě vrbětic. Je důkaz, že agenti GRU byli skutečně agenty GRU? Jak to, že nevíme, odkud byl odeslán e-mail, který se měli nahlásit do Vrbětic? A od koho údajní vyhoštění ruští zpravodajšci sbírali informace, když nikdo nebyl zatčen? Takové otázky pokládá analytik Štěpán Kotrba v souvislosti s vystoupením prezidenta Miloše Zemana. Kotrba dává Zemanovi z výrokové logiky lepší známku, než například premiéru Babišovi Bílá místa však vidí. Jsem rád, že na rozdíl od předsedy vlády a ministra vnitra projevil prezident faktografický realismus a důkazy tajné služby nepovažuje za nespochybnitelné, ale pouze za vážná podezření. Jsem rád, že prezident vyjádřil přesvědčení, že generálská hodnost pro šéfa tajné služby se neudílí za vážné podezření, ale za soustavnou kvalitní spravodajskou práci, která podle slov prezidenta do posud nebyla vykonána, neboť vyšetřování je teprve na začátku a v té první uvažované verzi byli obžalovaní pravomocně odsouzeni. To, že za šest let bys nic nevyšetřila, znamená, že už ani nic nevyšetří protože nelze poslat čuchací psa plotu areálu, zda jim neprošli ruští agenti. Jsem rád, že prezident nevyloučil návrat Rosa tomu do hry, pokud se Koudelkova podezření nepotvrdí. Ale i Miloš Zeman, byť z výrokové logiky, nemá zapět jako oba výše jmenovaní ústavní činitelé, ale jen za dvě mínus, se dopustil tří závažných pochybení. První pochybení. Kompetenční zákon i zákon OBIS určuje této službě působení pouze na civilní sektor. Je zvláštní, že informace o kauze související s armádou, jejími sklady zbraní a obchodem se zbraněmi a podvratnou činností GRU, což je ruská vojenská rozvědka, schromažďuje civilní kontrašpionáž a nevojenská. To nemá logiku a souvisí to velmi úzce s kvalitou takto získaných informací a kvalitou jejich vyhodnocení. Služby se o interní informace nedělí. Zvláštně je to zejména za situace, kdy i sám prezident se v mimořádném prohlášení nazval vrchním velitelem ozbrojených sil. Zvláštní je i to, že vyšetřování má provádět policie České republiky a prezident si žádal o vysvětlení policejního prezidenta, který nejspíše nemá bezpečnostní prověrku, aby si vůbec mohl přečíst spravodajský spis o sledování o něch osob. Zvláštně i to, že někdo operuje usvědčujícím e-mailem, ze kterého ale byly prý odstraněny všechny identifikátory, takže nelze jakkoliv prověřit zdroj, ze kterého byl odeslán. Tato klíčová informace BIS je o to zvláštnější, že existuje zákon o data retention, který všem operátorům ukládá povinnost uschovávat půl roku lokalizační údaje veškeré elektronické komunikace, která probíhá v sítích elektronických komunikací České republiky. Čili lze z těchto údajů detekovat IP adresy odesílatele. Druhé pochybení. Prezident naprosto nijak nespochybnil situaci Pata a Mata jako ruských špionů. My ale nevíme, zda tito údajní agenti vůbec existují. Zda opravdu operovali na území Česka a nemáme žádné důkazy o tom, že se vůbec jedná o ruské občany nebo o ruské zájmové osoby řízené ruskými tajnými službami. Zrovna tak pat a mat mohli být soukromí žoldáci bez napojení na ruský stát. To, že někdo mluví rusky, ještě neznamená, že by nutně musel si ho najmout Putin. Vzpomeňme si jen na britsko-francouzský film Den šakala z roku 1973, kde tajná francouzská polovojenská organizace plánuje atentát na francouzského prezidenta Charlesa de Gaulle, protože nesouhlasí s jeho politikou během alžírské války. To souvisí i s prohlášením nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana, že z mezinárodního hlediska to není akt státního terorismu, a jak si to politici nazvou, je jemu naprosto fuk. A třetí logická chyba souvisí s tou druhou. Stejně tak totiž prezident Zeman nespochybnil vyhoštění 18 ruských diplomatů za špionáž. Přitom jsme nezaregistrovali žádná rozsáhlá zatýkání českých občanů ani cizinců v souvislosti s jejich činností. Lze provádět špionáž bez kontaktů se zdroji informací, které porušují zákon o utajení informací a předávají tajemství cizí moci? Pokud ano, rovnala by se tato špionáž monitorování denního tisku a jiných otevřených zdrojů, což není špionáž, ale mediální analytika. I když, jak opět ukazuje americký film z roku 1975 Tři dny Kondora, i přitom může jít o život. Miloš Zeman tvrdí, že těch 20 vyhoštěných českých diplomatů nic neudělalo. Možná. Mně se ale chce říci s důrazem na právní zásadu in dubio pro reo. A těch 18 také ne. Dokud se neprokáže opak. Ještě jednou a po páté. A teď už opravdu naposledy. Jsem rád, že máme prezidenta chytřejšího než premiéra a než ministra vnitra. Že je chytřejší než okouzlující redaktorka, o tom nepochybuje ani Zeman sám. Ale i logika prezidentových poradců má své mezery, které mohou umožnit, že se nakonec potvrdí i to, co se vůbec nestalo. A já jen dodám, naděje na to, že Rosatom se vrátí do tendru odukovaný je prakticky nulová, protože to vyšetřování bude trvat nepochybně delší dobu, a během toho času bude to výběrové řízení jednoduše uzavřeno, takže ten úkol byl splněn. Ros a Tom se k Dukovanům nedostane. Teď tu mám vyjádření šéfa Senátu, protože ten se také potřebuje zviditelnit. Vyjádření je samozřejmě k vystoupení prezidenta republiky. Řekl, že prezident Miloš Zeman prozradil v neděli v pořadu partie televize Prima ve svém projevu ke kauze Vrbětice údaje z živého případu a tím ohrozil vyšetřování i bezpečnost České republiky. Prezident sdělil řadu informací a to ještě neúplně. Nechápu, co to mělo za smysl a k čemu do budoucna směřujeme. Jsem z toho konsternován a nerozumím tomu, proč to udělal, uvedl. Říkal informace z živého případu, které jsou v režimu utajení a sdělovat se nesmí, protože to může významně snižovat pravděpodobnost toho, že se ten případ může došetřit. Myslím si, že je to nezodpovědné a může dojít k ohrožení bezpečnosti České republiky. Dodal vystrčil. Celkem chápu, že nechápe nepět chajvanec a tudíž je mu čeština cizí. Fakt jak netuším, co měla být ta utajovaná informace, jestli to, že buď to udělali rusobé, nebo to neudělali. Pan předseda musel rychle něco vypotit, aby to nevypadalo, že je se nás zbytečný a on s ním. Jenže on přílišnou bystrostí nevyniká, tak se mu to nějak nepovedlo a podle toho to dopadlo. Proč jen mi tenhle člověk evokuje starší český film Poslušně hlásím? Ne. Pevku, konečně jednou si v pravý čas! Tak pojď, pojď. Tak, A dej Díky smršti nenávisti, která se snesla na hlavu prezidenta republiky po jeho nedělním vystoupení na primě, jsem si to pustil znovu. Přiznám se, že po prvním zhlédnutí mi bylo moderátorky paní Terezie poněkud líto. Jenže po tom druhém zhlédnutí jsem došel k závěru, že si to vlastně zavinila sama. Jestli si otázky připravuje sama a ptá se dokola na jedno a to samé, tak si snad ani nic jiného nezasloužila a tudíž si za to opravdu může sama. Ovšem pokud jí připravuje otázky někdo jiný a školí jí, jak se ptát, tak ten dotyčný je na okamžité propuštění, i když tu skvrnu hlubství s paní Tománkové už nikdo nesejme. Takže se vlastně ani nedivím. Pan prezident byl jako vždycky svůj. Jako obvykle se nenechal, na rozdíl od jiných, stále se opakujícími otázkami zatlačit do kouta. Bylo na něm vidět, jak ho otravuje stále znovu a znovu odpovídat na to, co už několikrát řekl. Jako obvykle přehnanou galantností k dámě netrpěl, ale na druhé straně paní Tománková se nechovala jako dáma, nejbež jako cvičená opice. Ono opravdu vést rozhovor s prezidentem Zemanem není pro novináře žádná legrace. Těžko může redaktor předpokládat, že jej zatlačí tam, kde ho chce míti. S panem prezidentem je nepochybně možné úspěšně soutěžit v běhu, ale v politickém rozhovoru rozhodně velice těžko. O to těžší je to, pokud byl redaktorovi předem striktně zadán směr, jakým má rozhovor vést. Tenhle styl je bohužel vlastní všem televizím u nás a pochybují, že někde jinde je to jiné. A právě na tohle tvrdošíné směrování je pan prezident alergický. Pan prezident si hold nenechá podstačit tahák, podle kterého má odpovídat. Pak to dopadne, jak to dopadlo. Co k tomu dodat? Opoblok teď kvičí a kvičí, a odměřit věci odvádí pozornost ke galantnosti vůči dámám. Ale nejzábavnější je, když se na toto téma vyjadřuje učitel etiky, velký odésácký guru slušnosti z Řeporý. Právě jsme dorazili na konec dnešního monitoru. To je pro dnešek opravdu všechno. Víc ta jedna hodina nepojme. Ale i dnes na závěr zahrajeme tentokrát všem těm válečným štváčům, i když pochybuji, že se alespoň zamyslí. Pro dnešek se s vámi loučí a na další setkání ve čtvrtek se těší Ivan Votava. Naschledanou!